To jsou asi taky dva nějaké aspekty. Když začnu tím jakoby úplně praktickým, jako si když jsme se začali bavit o tom, že bychom dělali nějakou tu databázi absolventů a absolventek FAVu, tak jsme samozřejmě jako zjistili, že AVU už má zaregistrovanou doménu diplomanti.cz, na které nějaké dva roky prezentuje své diplomanty a diplomantky. A vlastně jsme si nějakým způsobem řekli, že jakoby, než hledat třeba nějaký jiné slovo nebo jakoby vymýšlet tu doménu nějak jako složitě, takže jakoby můžeme pak využít ten generický ženský rok a dát jako diplomantky.cz. Nějakým způsobem se trošku jako vyjádřit k tomu, že vlastně jakoby jsou teda mezi absolventy a i ženy. A že vlastně i když jsme to vlastně nepočítali, tak pak jsem vlastně, tak pak mě vlastně došlo, že tam máme vlastně jako nadpoloviční jako většinu jako žen. Takže vlastně taky to byl trošku experiment, myslím, že to cítí, nebo já jsem to tak jako vnímal, jakoby, jak to vezme ta instituce, jak to vezmu třeba ti samotní absolventi, zejména třeba ti jako muži, zejména, což jakoby mílý překvapení bylo to, že to vlastně jako všichni vzali v pohodě. Že konkrétně s tímhle nebyly nějaký žádný... Asi nebyl žádný komentář na to. Nebyl tam žádný komentář, dokonce jakoby pár těch jakoby diplomantů jakoby si to jako pochválilo, že to jako přijde dobrý, že to jakoby byl něčem jako progresivní takhle použít. A jakoby ten nějaký druhý aspekt byl to, že mě to třeba jako konkrétně docela jako baví nějak jakoby překračovat tady to jako generický, ten generický mužský rod a nějak to jakoby prostě narušovat. Což v té češtině jakoby má ten problém, když se to jakoby dělá, že jako líp, že tam v těch třetích pádech, teda v těch třetích jako osobách, občas jako se použije jakoby teda to ší místo hý, teď mi to v pohodě, tady u těch jako českých slov, když se musí přechylovat, tak je to komplikovanější, ale tak jako se ode mě to má nějaký vás, jakoby, pojďme to zkusit a myslím, že to takoby nezní to tak špatně. Ticho, co udělat teraz? A vlastně vzhledem k jakoby nejsoučasnějším diskusiám o feminizme, to může prostě přijít jako velmi mírný krok alebo velmi, velmi velmi konzervativní krok, ale já si všetko jsem chtěla povedať, ale zároveň člověk jako po vstupe akoby do konštitucionálneho prostredia je dosť prekvapený, aké všetky levely a krôčky treba uskutočniť, aby sa to k tej jako najaktuálnejšej akademickej alebo odbornej alebo exkluzívnej debate dostalo. Takže zatiaľ máme diplomantky.cz. No, jakoby to je asi pravda, že to není rozhodně nějaký extremismus vlastně, že jo, nebo jakoby fakt jakoby radikální progres, to jako ne, ale zároveň... Ale zároveň to může fungovat jako určitom, jakoby jako určitý clickbait v podstatě diplomatky.cz, je to nějaká podoba feminismu, která je už jako v diskurze zaužívaná a keďže jsme navrhovali databázu, která má být pre verejnosť, tak toto bylo těž jedno, jakoby... Například pro mě jako z důvodu, proč jsem navrhovala tento názor. A tím, jak to třeba není nejradikálnější, nejprogresivnější, vlastně to jakoby není až tolik jakoby tématem té výstavy, tak vlastně ta reflexe z naší strany, jakoby, nebo ta tematizace tam není zase až tak velká, že to vlastně obublává tak nějak jakoby trošku bokem, pak teda v tom nějakým kurátorským textu se to sem tam jakoby objeví, když by to tam třeba zase tolik nemuselo být. Jakoby, že není to jakoby nějakým ústředním kamenem, kde bychom jako říkali, teď jakoby tohle je teda to jakoby hlavní a jakoby cool. Nebo jakoby feministická vlastně. Jako feministická výstava, nebo nějaký jakoby statement, nebo jakoby prostě teď na FAVu jsme prostě jakoby hrozný feministky a feministi. Ale spíš jakoby... Zároveň toho... jakoby jsme se snažili, aj keď si myslím, že na tom priestore, který nám byl daný so všetkými jako produkčnými úskaliami, to nebolo 100% rozhodne, tak to akoby najfeministickejšie alebo tá najaktuálnejšia téma vo feminizme je starostlivosť. Tak neviem, či sme dokázali vytvoriť nejaké ako pole starostlivosti. Myslím si, že to si netrúfam povedať.
to si netrúfam povedať, ale snažili sme sa, alebo pre mňa ako samotný ten akt kurátorovania je naviazaný ako exkluzívne na starostlivosť, takže snažili sme sa na tom poli, ktorý nám bol daný, sa akoby poskytnúť tým diplomantom a diplomantkám čo ako najviac nejakých ako nejakého servisu alebo nástrojov, ktoré by mohli využiť v budúcnosti i po absolvovaní. Aby to nebol len taký ako milník, ktorý proste začína veľkým wow, že mám vernisáž svoje diplomatské výstavy a týmto všetko uhasne, ako aj mnoho vlastne osudov absolventov a absolventiek vysokých škôl umeleckého zamerania. Čiže si vlastně zpátky dostáváme k té databázi, vlastně k nějaké jakoby službě, něčemu takovému, co nějak jako prakticky pomůže těm absolventkám a absolventům v tom, aby si jich třeba jako někdo všimnul, nebo aby když by náhodou někdo chtěl psát, tak aby jich jakoby mohl napsat, aby od nás měli jakoby spíš podprodej k tomuhle, aby jsme jim jakoby dali aspoň jako minimální nějaký jako energie nebo nějaký takový jakoby podpory k tomu, aby se to třeba trošku jako rozjelo, nebo aby měli jakoby nějaký třeba mediální zájem, nebo nějaký jako teoretický zájem, jakoby nějaký fokus na sobě, že třeba o nich někdo napíše, nebo něco takového. A zároveň jakoby vytvorení takéhoto nástroja v podstatě já verím, jako zo svého pohledu, keďže sa čiastočne zaoberám servisným dizajnom, tak má potenciál redefinovať procesy v celej inštitúcii. Vlastne keď sa uvedie akoby takýto nástroj, ktorý dúfame, že bude používaný i v budúcnosti, tak vlastne môže zmeniť akoby vôbec zacielenie tej inštitúcie alebo to, na čo sa inštitúcia zameriava, keď pripravuje prezentáciu alebo nejaký ako záverečný akt svojich diplomantiek a diplomantov. No, myslím si, že sme nemohli byť dostatočnou oporou, pretože nám to ten priestor, ktorý nám bol daný, neumožňoval. Ale pre mňa akoby práve kurátorovať z latinčiny, kuráre, starať sa, pečovať po česky, tak práve predstavuje akoby osobu, ktorá sa o umelca stará. Práve akoby skrz alebo od tej starostlivosti potom nejakým spôsobom akoby začína vlastne je to niekto, kto ho alebo ju sleduje, sleduje jej alebo jeho potreby a tieto potreby nejak ako kontextualizuje v širšom poli. Avšak je to skutočne ako servisná pre mňa, servisná úloha. Mně to tady v tomhle kontextu taky přijde vlastně spíš jakoby ta servisní starací nějaká funkce. Myslím, že jakoby výstavy diplomantů a diplomantek, který se jakoby což je jaký žánr, který se na uměleckých školách jako objevuje, tak vlastně jsou jakoby v něčem dost jako specifický, než jakoby nějaká klasická jako galerijní, jako kurátorská praxe, že možná, když jsme se bavili o tom, jakoby, co je role kurátora jakoby v rámci nějakých obyčejných nebo jakoby běžných výstav, tak možná tam ta péče je třeba, jakoby, nebo nějaká starostlivost je možná jakoby, víc vychází z nějakého vlastního zájmu a je to víc organický, že vlastně třeba se lidé jako znají nebo jako vlastně to probíhá víc na nějaké jakoby dobrovolné bázi. Co tady tím, jak je to ještě trošku jakoby, jako v úzovkách nanucený, že vlastně jako my jsme si nevybrali 22 nějakých umělců a umělkyň, ale byli přiděleni a zároveň my si nevybrali vlastně nás a vlastně jako tak trošku jako do toho museli jít. Tak si myslím, že tam právě ta péče ještě jako o to důležitější, aby to jako nějak proběhlo, aby v tom teda hlavně jako ti absolventi byli nějak jako v pohodě s tím. No,
My jsme se to snažili nějakým způsobem tu situaci reflektovat, vlastně se jako netvářit tak, že jako je běžný rok a budeme prostě plánovat nějakou jako, jako běžnou výstavu v nějakém formátu, který bude v něčem možná utopický, že třeba se nestane a bude se odkládat do půl roku nebo do rok. Vždycky nám bylo jasný, že ti lidé prostě po škole se zaprvé jako rozutečou jako do různých zahraničních destinací, třeba na nějaké stáže, nebo i když zůstanou v Česku nebo v Brně, tak už je to vlastně jako za rok nebude moc jako zajímat, že vlastně jako by tam vlastně jako u studentů a absolventů, nebo je to vlastně obecně asi u mladých umělců, nebo umělců celkově. Co to je, jako dochází k nějakému třeba tak jakoby rychlému vývoji, že vlastně už třeba ty věci prostě po roce vlastně člověk má vlastně jakoby k řešení nějaké jako důležitější věci, takže vlastně by jsme si říkali, že to musíme jako zkusit udělat tak, aby ta výstava mohla proběhnout v nějaký podobě teď, aby se nemusela prostě odkládat, protože pak už by to prostě nefungovalo. A my jsme vlastně na začátku rozeslali takový dotazníky, který hodně jakoby naplánovala Martina, kde jsme se snažili jakoby zeptat diplomantů a diplomantek na to, jako zaprvé, o čem jsou ty jejich díla, dejme tomu, nebo na nějaké jako základy anotací, protože oni samozřejmě ty díla jako vznikaly v průběhu a ještě se jako měnily. A pak třeba na nějakou jako teoretický zázemí, nebo z čeho třeba čerpají. A pak je takový otázky, jako třeba, kde by si představovali, aby to dílo bylo nejlíp instalované. Protože to tady je jakoby hodně zažitá právě ta idea toho, že to bude v tom domě pánu Skunštátu, jako nějaké jako tradiční galerii. Což jsme se pokusili jakoby tady tou otázku nějak jakoby se podívat na to, jestli třeba se to nebudou představovat nějak jinak. A právě jako dost lidí začalo odpovědět způsobem, že třeba by chtěli to vystavovat ve White Cube v rozbořeném zámku nebo v antických ruinách nebo v lese. A na základě toho jsme potom začali přemýšlet nad tím, že bychom tu výstavu mohli dát do víc míst, což jsme taky zároveň chtěli nějak jako udělat, protože jsme to chtěli jako rozdistribuovat tak, aby tam třeba ty nápory na těch vernisážích nebyly tak velký. A zároveň teda jsme zjistili, že Dům pánu Skunštátu nám bude přidělený vlastně v tom vrchním patře, což je nějakých 5 místností bez vlastně té galerie K99, kde to je dole ještě tradičně vystavený v celém tom prostoru těch dvou galerií, kam jsme si říkali, že vlastně 22 lidí by se stejně moc nevešlo. Takže jsme si říkali, že bychom našli víc galerií nebo víc galerijních prostor, ale tím, jak jsme potom asi zjistili, že tam nějaká ochota jít do trošku alternativních prostorů je, tak jsme začali hledat spíš alternativní prostory na základě toho, kdo nám co odpověděl, nebo na základě toho, jaký tématický okruh nebo nějaká nálada z těch děl se tam třeba vyskytlo. Tak jsme zkusili natypovat nějakých 5 míst od nás a to vlastně jako nabídnout. Dělali jsme se tam vlastně s těma s diplomantkama, s diplomanty jsme se tam dělali schůzky. Bavili jsme se o tom, jestli se jim to tam jako, jestli by jim to tam vyhovovalo, jestli se jim to líbí. Dalo by se říct, že asi u většiny lidí jsme se třeba strefili a někteří k tomu měli výhrady, takže tam pak docházelo k tomu, že jsme ty lidi vlastně jako přesouvali do jiných prostor. Pak jsme třeba ještě někoho přesouvali ještě jakoby do dalších prostor, že vlastně jakoby nebylo to nějakým způsobem jakoby donucený, spíš to bylo jakoby o debatě, teda jestli teda jo nebo ne. I nějaký ty prostory se třeba celý jakoby změnily, že třeba ten městský bych se přesouval prostě z Bratislavský jedna na tejto Veselou 2, kde ten dům je třeba takový víc jakoby neutrální, nebo jakoby nemá nějaký jakoby konotace nějakým otázkám jako sociální nerovnosti nebo něčeho takového. A je fakt jakoby víc neutrální, což tomu nakonec jakoby asi dost prospělo. Což bylo fajn, že jsme se o tom jakoby pobavili, že to bylo takový jakoby otevřený. A na základě toho, že jsme to teda plánovali na těch víc místech, tak pak to bylo teda dost jakoby náročný, co se týče jako logistiky a nějaký jakoby organizace fakt v rámci těch instalací a vernisáží. A bylo to dost teda vyčerpávající a i tam mezi námi došlo k nějakým jakoby, už jako konfliktům s vyčerpání, který už jsou jakoby za náma, ale jakoby, to se jakoby stane.
ale to bylo jakoby, to bylo spíš jakoby to jako kurátorského týmu nebo jakoby tady v rámci jakoby zařizování věcí. A no každopádně ale se to je jakoby hodně výhoda, se kterou jsme jako pracovali, ale to, co se nějak jako podařilo, tak je to, že na těch velnicách třeba jako nebylo tolik lidí, že třeba tam někam došlo 50, někam došlo 100 lidí, někam došlo možná víc, někam ještě trošku méně. Ale vlastně podařilo se nám jako vyhovět vlastně těm vládním nařízením, které tou dobu nebyly nějak jako extra tvrdý, ale vlastně stejně byly nějaké omezení na počty lidí vevnitř. A i vlastně takovým nějakým jakoby, selským jako úvahám nad tím, že není vlastně dobrý, když nám vláda dovolí 500 lidí a nespecifikuje jako na jakém prostoru, jako v jaké hustotě, tak vlastně není dobrý mít vlastně 200 lidí jako v galerii na jednom místě, tak jenom jakoby takový to, aby jsme udrželi to, že tam ty lidi nebudou na sebe úplně extra nalepený. Tak to se myslím jako nějak podařilo. A byl to takový nějaký jako nápad, se kterým jsme pracovali na tom jaře. Tam na jaře nám to připadalo vlastně jako aktuální, že, jako, že to je dobrý plán. Pak vlastně, jak se to celý rozvolnilo, tak přes to léto jsem nad tím začal mít taky pochybnosti, jestli jsme nebyli moc paranoidní, jestli vlastně jako jsme to, jestli jsme to nemohli dělat trošku jako jinak, než to jakoby fakt jakoby rozmělňovat a dělat to série do těch jako menších akcí. Ale vlastně jakoby bohužel teda jako teďka na ten pocit jsme vlastně jako zjistili, že to vlastně zase taková paranoje nebyla a že to díky tomu teda jakoby nějak jako vyšlo. Což vlastně jakoby právě v tom Kunštátě, což byla jakoby třeba ze strany instituce z nějaké jako setrvačnosti, jako tradice, jako velkou řadu jako pedagogů a vedení fakulty byl vnímaný jako nějaká akce, jakoby to jako hlavní vernisáž celé výstavy diplomantů. Tak tam vlastně už jakoby přišli ty první nařízení, nebo to vlastně už došlo nařízení z Domu umění. Tam se jako na tu vernisáž pouštělo jako 10 lidí jako do expozice, takže vlastně kdyby to bylo skutečně jako udělané, takže bychom tam měli těch 22 diplomantů a těch lidí by tam vlastně nebylo nějakých třeba 150 na tom dvoře nebo něco takové, ale bylo bych tam fakt jakoby ten plný počet, tak by se tam možná ani všichni jakoby ten večer jako nevešli. Že, takže ti studenti, že ti to jako brali jakoby víc otevřeně, si myslím, že to jako nebrali tak, že prostě kvůli tady něco hlavního, jakoby spousta studentů a studentek, kteří chodili na všechny možné jakoby otvíračky výstavy diplomantů a diplomantek na lokace, tak třeba jako spousta někdo se chyběla v Kunštátě, protože zase zase tolik jako nezajímalo, spíše zajímala ta zahrádka, ten kanál, městský byt, opravdu jakoby ty místa, kde je tak moc jako nezažili ještě předtím a který mi přišli jako něčím jako zajímavý, vlastně takový jako zajímavý místa, kde kam jako dojít a kde se jako dívat na umění a nějak se bavit o umění a bavit se spolu. Jako myslím si, že jakoby, kdybychom se bavili o všech těch dílech, aby byl nějaký téma, nějaký aspekt, nějaký rys jako v rámci každého, tak si myslím, že tam jakoby fakt se to nedá najít. Nebo necítím to tam, nevidím to tam. I po té době, co jsme jakoby s těma dílama nebo s těma diplomantkama, diplomanty strávili. Ale samozřejmě myslím si, že tam jakoby, nebo vnímám tam nějaký témata, které se objevují někde. Dost často myslím si, že v rámci těch třeba jednotlivých lokalit, že jeden nějaký určitý trend jsou jakoby, takové jako výzkumné projekty, vlastně jakoby snaha nějakým způsobem vlastně jakoby se nějak jako snažit nějakým způsobem jako racionalizovat nějaký jako okolí nebo jako snažit se jako racionálně být s volností a umělce nebo umělkyně jakoby chápat svět a nějak jako vykládat. Ale pak třeba jakoby v případě zahrádky, tak jsme tam měli, mě tam přišlo, že dost děl je třeba
dost to nějakým jako úniku, nebo to je takový, to mě přišlo jeden takový jako lehký téma. Nemusí to být únik jako, jako fyzicky z nějakého jako z místa, ale třeba jakoby únik k nějaké jako rutině nebo nějaké jako běžnosti nebo k nějakému jako okouzlení nějakým jakoby časem, krásou okamžiku nebo něčeho takového. Vlastně na zahrádce konkrétně to je vlastně práce od Kristýny Rajsové. Přes cestu Prebehuje Ješko, což je vlastně taková sbírka autorských textů vydírkovaná do ručně vyrobeného papíru. A ty texty se nějakým způsobem jako vztahují k všednosti a k takovým jako okamžikům, ke kterým se jako autorka dostala během života a které nějakým způsobem jako ulpěly v mysli. Zároveň k tomu třeba potom jako práce Lucie Sadecké na městském bytě je taky jakoby o nějaké jako manuální práce, jakoby pěstování lnu, vyrábění tělečním způsobem vlastně odněné látky. Nebo potom mají obrazy Štěpána Brože, které byly vystavené jako na kanálu. Taky to se takový jako neoromantizující přístup, vlastně taky takový jako únik do světa fantazy, který ale zároveň má nějaký tak jakoby z dnešního světa. Kouří se tam z dýmky a tak podobně. Vlastně jakoby je tam otázka toho, jestli teda je to jako fantastický představa, nebo jestli to je jakoby nějaká zvláštní jako dnešní realita. Takže to mi přišlo, že jsou to takové nějaké momenty, které no, takový jako decentní únik, nevím, jestli to je vyložitě způsobené jako nějakou koronakrizí, nebo jestli to má jako nějaký, jakoby, mám podezření, že to vlastně jakoby není jenom jako koronakrize, ale že to je spíš jakoby nějaký jako dlouhodobější výsledek nějakého jako života jako v postkapitalistické společnosti a jakoby už nějaká jako únava tady tím jakoby neustálým jakoby individuálním bojem mezi sebou a vlastně jako snaha se najít nějaké jako místo nebo nějakou náladu, kde se dá jakoby pobývat bez soutěže. Jakoby ty prostory jsme našli, ale jakoby pravda je, že někteří si ty prostory vlastně našli jakoby za nás, takže vlastně Adam Turzo, který je vystavený v Káznici brněnské, tak ten tam vlastně obhajoval tu svoji práci, pak se mu podařilo vlastně domluvit to, aby to tam na tom místě bylo vystavené za celý říjen, takže to mohli ponechat v nějakém místě, kde to působilo jakoby nejlíp a mohlo to být že ta instalace je docela velká, tak to tam může být jakoby v plné velikosti. U většiny míst jsme se jakoby domluvili ty místa a nějak jsme se potom si tam několikrát potkali, myslím, že na každém místě aspoň dvakrát s těmi diplomantkami a bavili jsme se o tom, kdyby jim to vyhovovalo to mít nainstalované v tom rámci toho prostoru a třeba dejme tomu jakým způsobem. A samozřejmě my jsme jako cílili k tomu, že ideální bude, pokud si to jako opravdu jako vymyslí a budou to cítit tak, jak to má být. A vlastně nainstalují si to sami s tím, že teda jsme měli nějaké instalační chatu, která se na to pomohla. Vlastně jakoby to nebylo tak, že by se to museli celé zatloukat a tak podobně. A samozřejmě ty přístupy těch jednotlivých autorů jsou rozdílené. Jakoby někdo jakoby si to jako nejradši de facto jakoby nainstaluje úplně celé sám, že jakoby má tu zkušenosti a tu jakoby
ten pocit, že vlastně jakoby, to udělá jakoby nejlíp, že opravdu tam záleží na každém milimetru a tak podobně. A někdo vlastně jako řekl, kdyby to chtěl mít a tam se to prostě nainstalovalo. Někde to bylo víc jakoby o debatách, že vlastně jsme se jakoby bavili o tom, co kam třeba dát. A protože je korona, tak spoustu věcí jsme prostě instalovali de facto jako na dálku. To znamená, jsme vlastně jako se dali videokol do Berlína a prostě jsme se pobavili o tom, jak by to zhruba mohlo být. A pak jsme to vlastně jako nainstalovali vlastně bez přítomnosti autorky. A to stejné vlastně byli lidé jakoby... Spousta lidí ze Slovenska, kteří vlastně už zůstali na Slovensku, vlastně nemohli dojet zpátky, protože by to pro ně z tou dobu znamenalo jako karanténu na 14 dní nebo zase nějaký koronatest. Takže to se jim nechtělo postupovat, takže vlastně to jsme taky instalovali. Jakoby, takže byl to takový mix, ale který jakoby, teda jakoby, že to základní nastavení od nás nebylo to, že jakoby my vám jakoby nejlíp učíme ty místa, kde jak, co má být, ale že spíš jakoby se vás hodně budeme ptát na to, jako, jak byste to třeba chtěli, nebo když budete chtěli, jak se to udějete, tak jak to vy budete jako chtít. Což jakoby bylo v něčem náročný, ale myslím si, že to jako docela to jako, nějakým způsobu fungovalo. A to třeba, co se týče toho jakoby tý víry v jednotlivce a toho individualismu, tak to mě třeba přišlo jakoby hodně fajn, že tím, jak právě někteří lidi se nemohli zúčastnit instalace, tak nám dost často vlastně jako jejich spolužáci, spolužačky, diplomantky, diplomanti vlastně třeba jako pomáhali s tou instalací, že se vlastně mezi sebou znali, že třeba jakoby věděli, jak by se jim to třeba jakoby líbilo, nebo třeba znali ty díla, hodně jsme to řešili tady vlastně Zuzana Rešianova, aby mě pánu zkušila tu, která tady má jakoby hru, tak vlastně, což je docela specifický objekt na ani ne tolik na instalaci, jako spíš jako na spuštění a na vymyšlení nějakého jako zázemí toho, jak se to bude provozovat, aby to jakoby běželo každý den. Tak s tím nám jakoby hodně pomohli vlastně jako spolužák Marek Andrýsek z herních médií, který, jako se kterým jsme vlastně vymysleli, nebo Marek vlastně tam vytvořil PowerShellový skript, který to jakoby spustí celou tu hru, dají do full screenu. A takže jakoby se to spustí, já jsem tam potom jakoby k tomu dodělával to, aby se to jako ráno nastartovalo v 8 nebo v 10 a v 6, aby se to vlastně celý vyplo, aby vlastně kustodin zapínali vlastně projektor. Což bylo strašně jako fajn, že vlastně tam, že někdy to může tak jako vypadat, že teda jakoby všichni na té scéně jako mezi sebou jako budeme soupeřit a teďka jakoby se vlastně jako nebudeme přát. Ale vlastně pro mě bylo jako strašně, nebo pro nás bylo jako strašně milá vlastně jako zpráva to jakoby vidět, že fakt jakoby, že ty nějaký jako nálady mezi sebou, že tam je nějaká jako kolegiálnost a jako solidarita a to mě přišlo, že jakoby fajn. Byť vlastně jakoby nemusíme jako říkat, to je teda kolektiv 20 jakoby dvou jakoby lidí z FAVu, ale vlastně každý je prostě jiný, každý jeden půjde prostě dělat takový herní design, a druhý bude dělat nábytek, třetí člověk bude jako malovat. A tak je tam nějaká taková soudržnost, která si myslím, jakoby, že na té FAVu nějak plus minus jako nějak docela dobře funguje, no? Jakoby, že to není jakoby hyper super přesoutěžený, ale jakoby, že ještě se tam jakoby lidé dokážou pomáhat právě. No. A to je vlastně možná ta jakoby nějaká ta jako jednotlivec, jako něco, co nemusí být jakoby ten prvek v té soutěži, ale jako jaký soběstačný aktér, který jakoby má nějaký vlastní svědomí nebo zodpovědnost k okolí, která vlastně vychází z nějakého jako pocitu vlastního a nemusí být do něčeho vlastně nucený, ale jakoby dost často to vlastně jakoby ta pomoc jakoby vlastně vzájemná nějakým způsobem jako přirozená asi. Jako myslím, že v tom celkovém součtu vyznění jako rozhodně jo. Že to si myslím, že jakoby nějakým způsobem jako fungovalo. Samozřejmě vždycky se vyskytly nějaké situace nebo s tím právě jakoby
když bych vlastně jako řekl, že teda se jako podařilo vytvořit jako tu jakoby dočasnou autonomní zónu, úplně jakoby idealistickou a super, tak jakoby samozřejmě hnedka bude někdo z 22 diplomantů a diplomantek nebo jakoby lidi, co do toho měli nějaký vhled, tak by mohli přijít zpět nějakýma situacema nebo nějakýma věcma, kdy to vlastně úplně jako neklapalo. Ale jako myslím, že v tom jakoby, když by se to vzalo jako nějaký součet, tak si myslím, že to jako docela jako způsobem to fungovalo. Mě to jsme se pak jakoby dostávali do toho, že jak jsme hodně jako jezdili na ty lokace, tak jako dost často jsem pak jakoby trávil s těma lidma, část jsme třeba prostě jeli zpátky jako autem, ještě pro nějaký materiály, ale jsme se tam jako prostě povídali 20 minut, ale jakoby docela jsme jako rozebírali třeba plány, jakoby co chcou dělat po škole, nebo jakoby s tou výstavou a dostávali jsme na to nějaký jakoby takový decentní feedback, že, jakoby, že jim to třeba přijde jako fajn, nebo že jestli by se něco nedalo udělat nějakým jiným způsobem. A tak mi jako přišlo, že jsme tam jakoby nějak jakoby narušili nějakou, že tam byla taková nějaká trošku jako rovnost mezi sebou, což taky bylo něco, co jsme jako strašně jako chtěli, aby jsme tam nebyli v té pozici těch jakoby vlastně jako lidí jako z vyššího stupně, jako studia, jako doktorandi, nějaký lidi, kteří už jsou jakoby trošku jako miniaturně nějak jako zajetý, nevím vlastně, co to má znamenat, jo? Že vlastně jakoby jsme o něco jako starší, teď už tam měli nějak něco jakoby moc učovat, že myslím si, že tam nějaká jako ta důvěra byla jako z naší strany rozhodně a z druhé strany jsem mi taky jakoby pocitoval, že lety jakoby ty lidi jakoby řekli, že teda jakoby ať to teda třeba nějak vymyslíme, nebo že nám teda v tom důvěřují, že teda jako jo, a že se jako jistě uvidí. A to mě přišlo, že tam to pro mě jako fungovalo.